Dobrý den, dneska bych vám chtěl představit tento výjimečný byt o dispozici 3+1 v dobré lokalitě a s menší zahrádkou. Pokud vás tento byt zaujal, tak nejjednodušší mi bude zavolat. Moje jméno je Petr Zach a moje telefonní číslo je 724 191 620 a budu se na vás těšit tady na ulici Fandrlíkova v Prostějově na osobní prohlídce.